ještě před začátkem videjka bych vás chtěla požádat, kdo má frenda, tak ať mi napíšete zase do příspěvku, do komunity vaše jméno, protože zase budu vyklízet, mám tam 101 přátel a řekla bych, že tak 20 z nich určitě už frenda nemá, takže kdo to tam nenapíše, tak je to vaše chyba, protože si vás vymažu, pak budou neschody a moje chyba to nebude, bude to vaše chyba. Takže tak, užijte si videjko a jdeme na to. Dneska si tady s Vendou zahrajem oby, který se stěžuje, to nějaký troll oby, který se bude stěžovat. Není až tak dlouhý, ale my se rovnou do toho vrhneme. Dokonce tady jsou i příklady, vážně? Ne. Jo, byl tam nějaký příklad, jdem teda tudy. Duhá je, očividně... dobře, jdem na to. Vyber si správnou cestu, nebo jak to mám chápat? Očividně. No, vrhneme se na to rovnou. Oh, to je cool. Vlastně tohle je Lego, který až tak zatím můžu chodit, zatím nemusím ani skákat. Tak do... Ono, na jednu stranu jo, ale má to být troll oby, takže... Já jsem si všimla, že už tam bylo něco, co až tak jako bylo průhledný trošku. Teď jsem proskočil a... No. Na tohle můžeš... Aha. Jak to, že jsem předtím na to skočila úplně v cajku? Musíš vůbec mezi nevím. To, nebo? Já nevím. Jo. Ty okay, tak... už takhle hned na začátek. Dobře, zkus jít prostředkem. Samozřejmě, že to funguje prostředkem, no jo. Myslela jsem si to. A tady samozřejmě, ano. Easy. Jasný. Teďko půjdem tudy. Jo, jasný. Já to nechytla, takže... Vážně jsem se nechytla. Je to spíš teda jakože obíčko, který jak ses jakože... tam chytnul? Mně přijde, že jako v obráceně, jako zatím. Jo. A teď jenom projdeme, aha. Co máme tady? Plže. Prostě jdi. Já jsem radši skákala, Long jump. Jakože hrozně dlouhej, jo. Dobrý, to nebylo, to nebylo nějaký... fakt dlouhej, no. Ten nebyl dlouhý, ten byl v cajku. Toho to bylo taky hodně těžký, no. Počkej. Aha. Vážně jsi chtěl skočit nahoru, ale jako chápu, protože tam je, že tam neskákají stejně. Tady je napsáno, že don't jump here, tak počkej, tak co tečko? Dobře, tak jsem neskákala a chtěla jsem to projít. Kam tečko? Já teď nechápu. Vyskoč nahoru, na to vzadu. Aha. Tam byl jakože teleport, budem tomu tak říkat. No tak to je kravina. Look under the platform. Vážně? Jo, ze spoda. Obskakovačka. Kůle. To vypadá zatím dobře, ale začíná se to opravdu stěžovat. Ale opravdu těch stagí je tady opravdu hodně. Taky jsem chtěla na toto. Kurňa. Já jsem minul. Skočí? Dobrý. Mám to. Co teďko? Já bych řekla, že shift lock, ale já ho nemám za play. Já se tam nevejdu, takže ne. Jsi tam nevejde, já jo. No ty si tam vejdeš, ale jinak, ty se vejdeš takhle, že jo? No jasný, ale jo, Bože. Byla to ta strana, kudy jsi šel, tak ty strany. Ale šlo to i teda projít jako tímhletím. Nebude to zase ze spoda? Není to ze spoda. Není. Ne, obskočit to taky nešlo, já to vidím. I kde to je teda? Tady ve spod. Co? Jak ses tam dostala? Ty to nevidíš? Tam je průhledný to je. A jo. Takhle, ježišová, tak kravina. Jo, nebo tam jsou schody, dobře, já to radši se vyskočila. Tudy to projít nejde, vyskočit, já bych tady dala maně to, že to musíte přeskočit. Ale normálně to musíš asi, ne, tak na tuhle stranu. Zase musíš najít správnou, dobře, tak tudy to nejde, tak to půjde tudy. Tudy to nejde, takže to jde zase opět. Ne, tudy to taky nešlo, sakra. Tady jde průhledný, jo, shift lock. Tam na konci shift lock. A jo. Ty tady si musíte všímat strašně detailů. Glass bridge. Tak má nic, to nějakou tak... jinou barvu? Nevím, já to, že ne. Hej, že ty to jist vidíš, sama? kde nevidím. To... Až to poslední. Ne, já to neviděl. Ty vogo, já jsem to hustý. Fakt random skákal. Viděl to. Neřekla. Ze spoda. Ještě si musíte dobře trafit, jo? No, to bych chtělo, no. Tak, dobrý, jsem tam. Já jdu radši takhle úplně po sraně. Taky, pojď. Dobrý, mám to. Máme to. Ale, vidíš, přišla jsem na to já. Tamhle máme malej... Bych taky očekával, že na to musíš skočit. Jo, musíš. Musíš, jenom Venda se musí trafit.
Například Venda nebo Imaki? Imaki, Imaki. Teď musíme skočit do správné odpovědi. Jenže tady není správná ani jedna. Dva, už to vidím. Aha, to já jsem neviděl, já jsem prostě random skočil do prostředka. Tady musíš strašně otáčet hodně komu tu kameru, co je tohleto? Vůbec nevím. Jedna, tři, dva. Já jdu do dvojky třeba. Ne, dvojka to není, jednička trojka taky ne. Trojka taky ne. Ne, tak pětka? Tak WTF? To ještě je prostředek, tam se nedostaneš. Sakra. Já nevím, mi neříkej ta trojka. Tam to někde spretil. Musí být. To musí být někde průhledný, ale já nevím kde, že jo. Tak koukej víc. Koukej víc, dík no. Ježiš, jsi slepej, vždy tady to je. Dvojka. Ve dvojce? A kde to tam je? Vzadu? Kde to je? Pak kouká víc, ty to tam aha, nevidíš. Aha, jump here. Tak to jsem neviděl, sorry. Ježiši, čum víc. Nemáme pardon. Tady něco zespoda? Vypadá to, že ne. Ale něco tam zase je. Jo. Jenom to přeskakuje. Ok. Mám to koule. Makiny oblíbené toxické koule. No. Toxické koule. Toxické koule. Ok. Tudy projdu? Ty musíš obskočit, jo. Tak ale... Tudy to není. Prosím. Tudy Maki. To taky není. Tak je to... Vážně. Maki. Prosím. No. Co prosím? To nejde. Jak to, že to nejde? Tam. Takže tudy? Ne. Do háje. Jak se tam člověk má dostat? To vůbec nevím. Ze spoda tam budu. Nevím, tam taky není. Tady se zasekneš, ale nemůžeš. Zajímavé, že na druhý straně se zasekneš tady. Počkej, tak to takhle... Ne, nemůžeš skočit na druhou stranu. No. Počkej. Nemůžeš to skočit na druhou stranu. No. To ti nenapadlo? A vždyť to jsem udělala, jenže já jsem tam pak se zasekla. Aha. To je to blbý, sakra. Když skočit až tamhle? Já jsem udělal stejnou chybu, vážně. Mirror. Mirror on the wall. Ježišmar, to je nechutný, jak je to neviditelný. Jo. Mirror měl by se naučit číst. Já nečtu, no. No, právě. Co tady? Jsou jako velký zdi, jasně. Jo. Dobrý. O, pozor. Ne, vidím to na té druhé straně, ano. No právě. Je, taky jsem si toho tam všiml. Skočíš tam, já skočíš tam. Pohodě. Ale, cože? To bylo lákadlo určitě. Jako asi jo, no. Ten týpek to asi normálně prošel. To mi neříkej. Jo, pro... To mi neříkej, že jsme tak blbí. To je... Vždyť on nešel okolo. Ježíš, já to vidím. No. Zase říkej. Ze spoda to tam je. To jsme tak mimo. Ježíš, a jo. To je hrozný s náma. No, jako to není, ale přijdem na to. Ale prostě, když se ti správně neukáže ta kamera, tak to prostě nevidíš. Jako jo, no. Ty máš určitou cestu. Jo, a ona to není až tak vidět. Jo. No pročic. Já jsem si to přiblížil úplně nejvíc, co to dá? Já právě ne, já to pak právě neviděla. Find the teleporter. Poda? Jo, pojď sem. Tak jo, vidím to. Absurd, ježišmarja. Tak tady toho je celkem dost. Nebo je to někde ve spod, nebo na straně, to by mohlo být. Tak asi ne. trošku mi přijde, že ten kluk nám chce maně ukázat cestu. Proč ne, viď? Ale... je toho tady fakt hodně. Lidi, tady si fakt nevíme, prostě nevíme rady a bohužel tady náš Dan nám nechce pomoct. Jak na to přišel? Řízek. Jak na to přišel? Já nevím. On si to určitě našel. Hele, tady asi to vidím, jo. Ale. A jo? Tady to vidím, tam jsem to neviděla. Dobře, tak chtěla jsem to ukončit, pokračujem dál. Jo, no, co? Vážně? Očividně. Dobře. Aspoň tady máme Řízka, který nám to takhle hezky ukáže všechno. To je pravda, je dobrý, že... No, tak tady ne. Já čekám stále, než to někdo já vyřeší. Já chtěla obskočit. Já druhý strany, taky. Druhý strany. This is your first maze, okay. OK, takže máme tady teda nějaký. Máme jít vůbec dovnitř? A, kam to vlez? Nevím.
Tady do strany vlez. Já ho viděla. Ty, jak to, že si toho Řízek vždycky všimne? Já nevím, jak kdyby měl ty Bogu nějaký skilly. Vlastně říkám, jestli náhodou to nemá nějak jako nastavený, aby to viděl, víš, jakože jo, že by takhle podváděl ve hře, jo. Jo, no, tam je otazník. Možný. Tam byl otazník tady. Aha, já ho neviděl. Ano, je to fakt zase nepetrný, ale snažím se ho dohánět, protože on je celkem důležitý. Já nestíhám, kde ten teleport? Tam není teleport, tam je otazník. Jo, kde jsi, tady? Mendo, ne, tady. Teleporter. No. Aha. Dobrý máš teleport, to? No. A tady, ty vogu, kudy on skákal? On skákal někud, aha, tady. Ah. Jak se tam dali, když to tam nejde? On musí mít něco zaplýho. Já bych šla teda směrem dolů. Maki, začí se dotknout. Ne. Jsou kraviny. Tady to bylo vidět. Tady se to normálně obskočí. Kámo, on to má prostě zaplý. Já si taky to říkám. To jsou cheaty. Řízku. Lidi, takže vy je nepoužívejte, protože pak to je strašně jednoduchý. On to má prostě zaplý. Ne, tady to prostě, no teďka se nedostanu já na začátek. Dostala jsem se, nedostala. Teď jsem se dostala na začátek. Čuč, jak to vidí on? To prostě, ne. Lidi, tady to končíme, protože s Rizerkem to hrát prostě nebudu. Sice jo, je fajn, že nám to ukázal. Tady bychom na to nepřišli, protože to fakt vidět není. Jo, můžete si, jo, tady to trošku je vidět. Ale jinak to prostě nemůžete na to přijít. Takže tady to končím. Rizerku dík, ale nasrat. My se uvidíme u dalšího videjka a nečítujte. Je to nefér a když už s náma hrajete, tak nám to přesně takhle občas, když si napíšem, že chceme pomoct, tak budíš. Ale jinak nám to neukazujte, protože to pak vůbec to video nemá takový ty grády, tu záživnost, že my si tady lámeme tu hlavu nad tím a pak nadáváme na ostatní. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.